Vidět plný znojemský stadion, to byla jedna z vizí prezidenta klubu Jaroslava Vlasáka. Začal se postupně naplňovat, tak jak mužstvo kráčelo za svým cílem. K vyvrcholení došlo 26. března, kdy se do hlediště nedostala spousta dalších diváků a kdy jeho orlíci předváděli nejlepší hru sezóny. Byl to doslova hokej snů. Během první třetiny nastřílili hráči bílém 4 branky a doslova smetli soupeře z ledu. Začal to už ve druhé minutě Adámek, když dorazil brankářem nešťastně vyražený puk a v té chvíli se spustila znojemská lavina. O 5 minut později vyslal další varování Milan Kastner, jako by chtěl obranu černožlutých upozornit, že by neměla domácí hráče pouštět ke střelbě. Nestalo se a Kališův projektil málem protrhl síť sokolovské branky. Třetí gól byl poněkud z jiného soudku a hokejový gurmán jen zíral na hradeckého solo v 15. minutě zápasu. V 19. minutě pak předvedli domácí klasici Kastner a Zetka takovou parádu, že bylo na dalších 40 minut vystaráno. Co měl soupeř dělat? S výsledkem už toho moc nešlo a když se nemohl poprat o něj, zkusil to tedy jinak. Ale i takovéhle situace patří k hokeji a přináší divákům vzrušení a někdy i potěšení. To tehdy, když z nich jejich hráč vyjde vítězně a to se Vítězslavu Jankových podařilo. Pátý gol domácích přišel v polovině zápasu v přesilovce. Zetka zachytil na útočné modré přihrávku soupeře, nádherně uvolnil Hradeckého a ten, ač skoro zády k brance, backhandem překonal brankáře po páté. Orly měli v průběhu příštích minut ještě další šance ke zvýšení náskoku, jako například Jankových, který kromě jiného předvedl, jak se má chovat slušně vychovaný hokejista. Nebránil se násilí a zcela jednoznačně usvědčil svého protivníka z nekalých úmyslů. Při vědomí obrovského náskoku dali znojemští hráči možnost vyniknout i svému golmanovi. Možná také proto, aby Marek Novotný příliš nezlenivěl, ale to se v jeho případě dá říci jen s notnou dávkou nadsázky. Orly měli vynikající šance i v závěrečné části hry, jako například smolař zápasu Jankový. A po něm i další mazák, Josef Drábek. Nevyužili je a tak dostal příležitost znovu soupeř. Pravda, stalo se tak až 6 minut před koncem, takže o zvratu nemohla být ani řeč, ale přesto. Kajerova branka byla první v síti domácích na jejich ledě a znojemský Jumbotron se rozplakal. Snad i proto už více puků Marek Novotný za svá záda nepustil a tak se dlouho před koncem třetího finálového zápasu roztleskalo znojemské obecenstvo k závěrečnému aplauzu. Stav série byl 3-0 pro Orly a před nimi byl poslední krok, který jim velel vyhrát i čtvrtý zápas před domácím publikem.